Snad nebylo moudré, že jsem si já, svobodný a poměrně mladý člověk, najal sluhu. Zdá se to výstřední až románové. Turnin. Hledal inzerátem v novinách místo. Měl přijatelné podmínky a dobrá. Dobrý večer, kapitáne. Co to je? Najal jsem nám loď. Kapitánem. Zahrajete se se mnou? Jo. Hrál jsem s ní 3 sety. Všechny jsem prohrál. V duchu jsem se utěšoval, že si bude myslet, že to dělám ze zdvořilosti. Bohužel si to nemyslela. Lehko na pojištění. Saturnine, nežertujte. Bohužel ano, pane. Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Nesmí kouřit, chlapečku. Vás jsem se na nic neptal, sluho. Promiňte, opravdu jsem vás nechtěl urazit. Mami! Vidím, že tu nejsme zrovna vítáni. Teď si teprve uvědomíš pravdu přísloví. Všude dobře, doma nejlépe. Spravovat lodní pachtu. Žádnou nemáme. Tak proč si nepřijel po řece svojí lodí? To je můj sluha. Saturnin. Slyšel jsem o něm. Raní ptáče dál vzkáče. Mladí ležáci. Staří žebráci. Nechval dne před večerem. Kam čert nemůže, nastrčí babu. To je milá Kateřina. To je prostě nevychovanost. A cože tak vyvádí? Co se stalo? Tvůj sluha mě nepozdravil. Ale pozdravil mě rozdívá paní. Doslovně jsem řekl, má úcta. To je drzá lež. Saturnin rafinovaně překrucuje situaci, ale já nejsem padlá na hlavu. Když mě uviděl, ušklíbl se a řekl, no, má úcta. Co si vám to stalo? Kdy? Mě budeš učit, jak hrát šachy. Zrovna ty. To si mě urazil. A vyzývám tě na souboj. V pořádku? Jo. A to přejde. Pan primář tu není, budete muset počkat. A není tady někdo jiný, kdo by mi mohl udělat rentgen? Rentgen? Ano, rentgen. Rentgen vám může udělat ještě pan doktor Zajíček. A kdy přijde pan doktor Zajíček? Pan doktor Zajíček
Je tady už od rána. A teď je klid. Pan doktor Zajíček. Není ukryt. Je v inspekčním pokoji. A přišel by se pan doktor Zajíček podívat. V tom případě by přišel. A šlo by to nějak zařídit. I bez toho střílení. To bude nejlepší. Tak ho prostě zavolejte. Všichni na vás čekají. Tohle není nemocnice, ale past. Jsem tu vozem. Vezmu vás. Je tam ale hrozná útrž. Cestou sem se zdála lávka k dědečkovu domu na spadnutí. Nějak to projedem. Ano, pane. Myslíte si, že v Praze také prší?